Nazdar YouTube. Dlouho jsem nic nenatočil. I když jednou za čas mám nějaký nápad na nějaký video, ale pak si řeknu, že prostě se mi do toho nechce. A teď jsem zrovna dokoukal Milanovou recenzi na tabák, která se mi docela dost líbila. Mimochodem, dobrá práce, díky, ten amforu zkusím. A napadlo mě, že taky jsem teď v poslední době vykouřil ten tabak, ke kterému mám nějaký názory a řekl jsem si, že proč ne. Tak jsem prostě čapsnul telefon a jdeme na to. Bez nějakého skriptu, bez ničeho, improvizace. Jaký tabak jde? Jedná se o Retrace Red Lion. Rudej lev. Který na e-trafice prodávají jakožto náhradu za tabák Peterson Old Dublin, který už u nás nelze sehnat a nevím, jestli ho ještě vůbec vyrábí. Old Dublin jsem měl už před nějakou dlouhou dobou a Red Lion jsem dokouřil, nevím, asi před 2 týdny, před týdnem mi došel. A nemyslím si, že je to rovnocenná náhrada jednak jednou. Kdybych měl srovnání vedle sebe, tak bych řekl, že rozhodně jsou to tabáky podobné, ale nejsou stejné. Nicméně, Red Lion sám o sobě, když vyhodíte parametr prostě, že chci Old Dublin a chci něco jiného, tak samo sobě je to fakt dobrý tabák a můžu ho doporučit. Nějaký info k němu. Složení vůči Old Dublinu je podle mých informací víceméně totožný, co se týče jakoby těch tabáků, které jdou do něj. Obě obsahují černé Cavendish, Lataki, Oriental, konkrétně v tomhle případě jde o Oriental s názvem Basma. Nevím, co to přesně znamená pro ty z vás, kteří máte nakalibrované chuťové buňky, tak třeba poznáte, že o, tohle to je Basma, to není normální Oriental. Nicméně je tam nějaký ten Oriental, ten samej a Virginia. Čímž se vlastně dostáváme k složení úplně stejnému, hodně podobnému, jako je Dunhill My Mixture 965. Který mám nacpaný mimochodem zrovna teď. Rozhodl jsem se, že když mi ten Red Lion tak chutná, tak je na čase otevřít jednu plechovku z archivu. A podle mého názoru ten Red Lion se chuťově mnohem víc blíží k tomu Dunhillu než k tomu Old Dublinu. A je to z toho důvodu, že v Old Dublinu si myslím, že bylo trošku víc latakie. Celkově, když ten tabak otevřete, toho Red Lion, čuchnete k tomu. Ta latakie tam je, ale je to takový doplněk, že řekl bych, že tamto procento je mnohem menší. A celkově jde o takovou vyváženější anglickou směs. Tohleto bych já nazval anglická směs, nejde vyloženě o latakijovou bombu, jako je Artisan's Blend, Nightcap, nebo Old Ironsides. Protože v těchto tabácích myslím si, že jde především o to, že je tam latakie, hraje prostě hlavní roli, je to solo úplně nahoře a pak v pozadí tam máte ty ostatní hráče, který to nějak doplňují. Tak tady je to vyvážený a je to taková směsice chutí. Jestliže jste na taky citlivý nebo jestli vám nějak v těch tabácích vadí, tak to tam možná ucítíte. Jestliže jste na latakii ulítlí, tak tohle to asi nebude přesně ten tabak, který uspokojí vaši touhu po ty výrazné chuti. Nicméně já už jsem si, myslím, tou fází, kdy člověk objeví tu chuť a má potřebu ji mít v tom mixu co nejvíc, už jsem si ji prošel a jsem schopný ocenit i vyváženější blendy, což tohle to rozhodně je a myslím si, že taky v místnosti to jakoby nedělá takovej tempak, že je to víc tam vylezou
ty orientály, víc tam vyleze trošku ta Virginie. A někde tam v pozadí, ano, je tam Latakie a krásně to doplňuje. Takže ačkoliv si nemyslím, že by to byl jednak jednomu náhrada. Ale když prostě vypustíte parametr, že potřebuju náhradu, tak je to vlastně docela dobrý tabák sám o sobě. A co si tak pamatuju, tak Olda Blin byl mnohem latakiovější. A teď jak bafám ten My Mixture 965, který kdysi srovnávali právě tyhle dvě tabáky srovnávají k sobě, že jsou si moc podobný. Tak já si myslím, že ten Red Lion je tomu Mixture mnohem podobnější. Takže za mě palec nahoru můžu doporučit a zkuste ho. To asi celý. Čau.